tadyhle, to je objekt té původní včely a tady například byl nakreslen podle toho původního projektu 18-patrový barák s tím, že ten panelák v pozadí má pater 11, maximálně 12. Jo. Náš spolek se jmenuje Krásné kobylisy a byl založen v roce 2017. Primárním důvodem pro to založení byla obrana před výstavbou společností CPI. V tuhle tu chvíli jsme v roce 2023, kauza se pořád řeší. Původně tady bylo ovoce, zelenina, řezník, drogerie a restaurace. Takže 18 pater, to znamená, že ty lidi tady nebudou mít ani sít, kam nakoupit. Nebudou tady mít ani doktora, ani školku, ani školu. Protože už takhle je to všechno plný. A my jsme to viděli na tom představení té takzvané revitalizace a spontánně jsme se sešli několik lidí různě ze sídliště a začali jsme aktivně jednat s politikama, s těma komunálníma politikama proti tomuhle. A zatím to ještě nepostavili. Jako kdyby jsme neexistovali, tak to postavěj. Tak už to tu stojí dávno. Kromě toho, že teda bojujeme proti té nekoncepční výstavbě, tak zároveň chceme udělat něco i pro naše sídliště, aby jsme nebyli jenom ty, co brání výstavbě, ale zároveň ty, co se starají o to sídliště. Tak jo, takže můžeme zalévat. My se vlastně hodně snažíme zvát školky a školy. Oni nám jako pomáhají při tom, myslím, že to je taková edukace pro ně. A zároveň přizýváme i běžný jako občany vlastně ze sídliště, kteří potom se o ty stromy starají. Výsadba je financována grantem od Arniky. To znamená, že my tam máme tu práci, Arnika dá peníze a vlastně s městskou částí se domlouváme jenom na tom, kde ty stromy můžeme zasadit.